Abych to příliš nepratahoval, není nás tady dnes mnoho, možná, že jsme čekali, že nás tady bude několik stovek nebo tisíc, ale já bych si s tím hlavu nelámal. Příště nás bude mnohem víc. A proč? Protože tahle vláda nepřestává ve své činnosti. Mnoho lidí, kteří tady protestuje zatím jenom proto, že si umí představit, kam to povede. Mnoho těch lidí, kteří ale tohle nedokáží a zůstali doma, to velmi brzy pocítí na vlastní kůži. Velmi brzy zjistí, že nejsou schopni vyjít od výplaty k výplatě. Že úřady fungují, jako fungovaly před 30 lety, jenom pro ty, kteří mají styky, známosti a peníze. Že jsme se opět ocitli v džungli, ze které jsme si mysleli, že jsme se v roce 89 konečně dostali. Tohle nesmíme připustit. Chcete to připustit? Ne! Tak příště, ať je nás tady 5 tisíc, 10 tisíc, 60 tisíc, jak nás tady bylo v listopadu 1989. Ať zaplníme celé náměstí Svobody, ať uslyší hlas občanů, že nejsme ovce. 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 Tak výborně. Já věřím, že příště nás tady bude mnohem víc a že ta demonstrace jim nažene strach. Protože věřte tomu, že oni se nás ve skutečnosti bojí. Oni mají strach z toho, že nás tady bude víc. A až nás tady bude víc, tak budou se najednou tvářit jako největší zastánci přímé demokracie. Nevěřte jim to. Věřte jenom sami sobě. Nevěřte žádné politické straně. Vy byl... Znáte to staré anarchistické heslo? Kdyby volby mohli něco změnit, dávno by je zakázat. Tak děkuji za proslov, jménem všech určitě. My teda chceme promluvit dál.